Takže čau lidi, já vás vítám, je to tu, vyhlášení soutěže a můžeme jít rovnou na to. Můžete jít se mnou se podívat, jak teda to bude probíhat. Bude to probíhat takhle. Podíváme se na to video spolu. Tak, tady to je, jo. A dali nám tak, jeden, to nazval špatně, takže říkám, to máš tady ještě dvakrát, takže já budu počítat tady to. Tak, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 hráčů. 7 lidí nám dali to, ale z toho 4Games se podívám, jestli máme u něj odběr. 4Game máme, takže 4Games je v pohodě, pak tady asi neříká. Se neříká. Já to nevidím. Takže to asi nic, takže to nebudu počítat, takže zatím 6 hráčů. A Vojta, ten má. Android Green taky má, Titančino má, Marek a 9, to teď jsem si zkontroloval, takže nějaký Marek s tím taky nemá, jo, taky nemá, jo má, dobrý, jsem se, dobře, tak jo, takže, můžeme jít na to rovnou a jdeme to tam vyhlásit, takže, počkej, ještě ty 6 lajků, takže dál, jsem dá zkontrolovat, že jo, 6 lajků, tím pádem on dal, myslím, že dal. Jo, na těch lajkách moc nezáleží, hlavně na tom odběru a na těch hlavně, jestli tam hlavně napsali, jo? Takže můžeme jít na to. Připravil jsem si pro vás jenom takovou chytrou tu, že je dneska 30. 11. 2013, takže bychom to hnedka mohli nějak odečíst, takže 30. 2 plus 3 je 5, takže 30. minus 5 je 25, minus 11 je, ježiši, 14, takže 14 a ještě minus 13, to je 1, to je malé číslo, takže 1 plus 3 je 4, takže čtvrtá řádka. Takže 1, 2, 3, 4. Takže klíč vyhrává na Dead Space 3 Vojta Cink. Gratuluji Vojta Cinku a tím pádem tady tomu videu asi si nějak ještě dohodneme. Mi napiš svůj Skype, děkuju moc a mějte se lidi a uráží videí. Čau!